rostlina versus vetřelec. A ne, jak se rostlinné buňky brání před houbovými patogeny. Zemědělská produkce je pro naši obživu bez pochyby zcela klíčová a proto se snažíme pěstované rostliny chránit před jejich škůdci. Rozličné patogenní viry, bakterie či mikroskopické houby napadají rostlinná pletiva a využívají je jako zdroj živin ke svému množení. Každoročně na polích uhyne nemalá část rostlin, což vede k finančním ztrátám a zdražování potravin. V současnosti se proti infekcím používají různé chemické látky, které jsou nákladné a v některých případech zatěžují životní prostředí. Rostliny však umí zneškodnit většinu všech patogenů, i když nemají imunitní systém, jaký známe u zvířat. Ale jak to dělají? Tato otázka zaměstnává vědce po celém světě. Je fascinující a zároveň její zodpovězení může významně pomoci v boji proti polním škůdcům a ztrátám úrody. Nyní se nacházíme na povrchu listu, kde vidíte pokožkové buňky, trichomy, tedy rostlinné chlupy a průduchy, kterými rostlina dýchá a přijímá oxid uhličitý, nezbytný pro fotosyntézu. To ale není vše. Jsou tu také mikroskopické patogeny, přítomné všude kolem nás. Skvěle se šíří vzduchem i vodou, jako tato spora mikroskopické vláknité houby. Po vyklíčení se hyfy spor snaží proniknout do rostliny nejsnazšími cestami, otevřenými průduchy či poraněním. A nebo umí prorazit přímo do pokožkových buněk, kdekoliv na listu či stonku. Při bližším pohledu vidíme, že v první linii rostliny používají důmyslnou pasivní obranu. Ochranné štíty v podobě kutikuly, tvořené hydrofobními vosky, a jako brnění velmi silnou buněčnou stěnu, tvořenou polysacharidy, to jest celulózou a několika dalšími. Celulóza je extrémně pevná a pro spoustu organismů mechanicky ani chemicky neproniknutelná. Pod nimi je tenká a pružná cytoplazmatická membrána, která udržuje integritu buňky, aby se její obsah nevylil ven. Klíčící houbové hyfy tvoří na svém konci zduřené apresorium, v němž dramaticky narůstá tlak až na 17 MPa. To je pro zajímavost asi 25x více, než mají pneumatiky autobusu. Apresorium tak funguje jako hydraulické beranidlo. A navíc houbový vetřelec k průniku do hostitele využívá také chemické zbraně. Apresorium vypouští exosomy, váčky, z nichž na buněčnou stěnu rostliny vylévá koktejl enzymů, jež štěpí její polysacharidy. Jakmile se rostlinné brnění prolomí, cytoplazmatická membrána rostliny se dostane do přímého kontaktu s buněčnou stěnou houby. Na rozdíl od celulózy je však tvořena chitinem, zcela odlišným polysacharidem. Zde se může houbový patogen prozradit. Rostlinné buňky mají na membráně molekulární detektory, jako tento CERK1, které cizí struktury patogenů rozpoznávají a vysílají poplašné signály do buňky. Nicméně houbové apresorium vysílá další exosomy. Ty splývají s cytoplazmatickou membránou rostlinné buňky a vpouští dovnitř efektory, proteinové agenty, kteří se snaží rostlinnou buňku zmanipulovat tak, aby se napadení nebránila. Houbové efektory štěpí obrané proteiny rostliny, například i ty, které slouží k rozpoznávání napadení, jako CERK1. Uvnitř pokožkových buněk jsou všechny rostlinné organely až na chloroplast, který nemají. Je tu jádro, endoplazmatické retikulum, mitochondrie a obrovská vakuola. Ta vyplňuje většinu vnitřního prostoru buňky. Po cykloskeletu se díky molekulárním motorům pohybují váčky s různým nákladem, jako vlaky po kolejích. Všechny tyto organely a struktury čile spolupracují na boji s patogenem. Prostředí cytozolu je okyselováno vtokem hydroxionových kationů z mitochondrie a vakuoly. Vápenaté kationy, důležité v buněčné signalizaci, nově přitékají z mitochondrie a endoplazmatického retikula. Navíc se z vakuoly uvolňuje kyselina salicylová
signalizuje napadení, vyvolává produkci kyslíkových radikálů, umí spustit produkci ochranných proteinů a také slouží k šíření poplašné zprávy o napadení buňky do okolního pletiva. Je to fitohormon, který masivně proudí skrz plazmodesmata, tunelovité struktury, propojující sousední buňky navzájem. Dalšími aktéry jsou NADPH a enzym NADPH oxidáza, který využívá redukční potenciál NADPH. Odebírá mu elektrony, jež přenáší na molekulární kyslík a vytváří superoxid, velmi reaktivní kyslíkový radikál. Radikály oxidují proteiny, fosfolipidy membrán, ale i nukleové kyseliny. Některé struktury lze opravit, ale poškozené proteiny je třeba vždy neprodleně degradovat, aby se v buňce nehromadily. Nejdříve jsou označeny pomocí několika molekul ubiquitinu, čímž jsou nevratně nasměrovány do proteasomu, jakési buněčné drtičky odpadu. V něm dochází k enzymatické hydrolýze peptidových vazeb a uvolňování aminokyselin a oligopeptidů. Buňka tak vyvolává všeobecný poplach. Mezitím dochází k signalizaci z povrchu buňky, kde rostlinný receptor CERK1 detekoval houbový chitin. Po navázání chitinu CERK1 zdimerizoval, čili dvě molekuly receptoru se přimkly k sobě, čímž došlo k aktivaci první kinázy, MAP, kinázové kaskády. Aktivace kináz a jejich hlavní role tkví ve fosforilaci, navazování fosfátu na jiné proteiny. V tomto případě jedna kináza aktivuje další v řadě a ta následnou, až se signál přenese na transkripční faktor. Transkripční faktor je protein, který směřuje do jádra, tam se váže na DNA a aktivuje přepis mRNA, podle které je na ribozomech v cytozolu syntetizován protein. V tomto případě je to enzym chitináza pro štěpení chitinu. Je syntetizována na ribozomech drsného endoplazmatického retikula. Odtud se uvolní do váčků a putuje po mikrotubulech s pohonem molekulárními motory kinesinu k povrchu buňky, kde se váček vylévá ven. Váček je opatřen speciálními proteiny SNARE a syntaxiny. Díky nim se spojí s adekvátními proteiny cytoplazmatické membrány. Obě fosfolipidové dvojvrstvy splynou a obsah váčku se vyleje. Chitiná zaštěpí buněčnou stěnu houbové hyfy a tím jí komplikuje její útok. Podobným způsobem transkripční faktory spustí nebo zvýší produkci dalších obranných proteinů, například ceulózasyntáz, které se pohybují po mikrotubulech pod cytoplazmatickou membránou, kterou procházejí. Z molekul glukózy vytvářejí dlouhé řetězce ceulózy, které však již vypouštějí vně buňky. Zesilují tak buněčnou stěnu, a to v místě průniku a presoria, ale posléze po celém povrchu. Rostlinná buňka má ve svém obranném arzenálu ještě jeden zásadní mechanismus. Střeží si své vlastní proteiny, zda nejsou štěpeny houbovými efektory. Pokud zjistí, že jsou, nepochybně se jedná o nadmíru nebezpečného specializovaného vetřelce. Klíčovou roli zde hraje kontrolní protein NBS-LRR, který se váže na jiné rostlinné proteiny. Pokud je ale některý z nich rozštěpen, rostlinná kontrolka se aktivuje. Signál se přenese na transkripční faktor, ten se přesune do jádra a aktivuje geny pro terminální fázi boje. Rostlinná buňka, potýkající se specialistou, zvolí nejúčinnější z odpovědí. Spáchá buněčnou smrt, které zahyne i s vetřelcem. Rostlinná buňka se proto zcela izoluje od okolí. Má zesílenou buněčnou stěnu. Zaslepí plazmodesmata pomocí polysacharidů. Hladiny kyslíkových radikálů rostou a pH cytozolu klesá. Mikrotubuly se rozpadají. Ze síťoviny endoplazmatického retikula se tvoří váčky. Genetická informace v jádře se štěpí na kratší úseky a jádro se rozpadá do několika váčků. Následuje apokalyptické vyvrcholení
programované buněčné smrti. Membrána vakuoly splývá s cytoplazmatickou membránou a kyselý obsah vakuoly masivně proudí ven přímo na houbového patogena. Cytozol a zbylé fragmentované organely v tu chvíli tvoří pouze drobné váčky uvnitř větších, v moři po vylité vakuole. Buňka se obětovala, aby zachránila zbytek rostliny. I když to tak na první pohled nevypadá, jsou rostliny ve vztahu k vetřelcům velmi tvrdými hráči. Umí dokonce obětovat některé pěšáky pro konečné vítězství ve válce. Buněčná smrt funguje nejen v ochraně před patogeny, ale i v celé řadě dalších procesů. Díky buněčné smrti opadává na podzem listí ze stromů. Vzniká infrastruktura vodivých pletiv, cév a cévic, které zásobují ostatní pletiva rostlin živinami. A v neposlední řadě je dobré si uvědomit, že každý mnohobuněčný organismus získává svůj tvar tvorbou nových buněk, ale také jejich koordinovaným odumíráním.